Ahoj, zdravím všechny příznivce GTA SAMP. Takže tohle by mělo být krátký návod na to, jak si založit vlastní server u V-serveru. Chtěl bych na začátek jenom říct, že V-server je dost mizerná služba, dost často padá a tak, takže jestli chcete pořádný server, tak máte lepší pořídit si vlastní stroj. No ale takže k věci. V internetovém prohlížeči si otevřete adresu V-serveru, tady dáte registrace, login, dáme třeba curly, jasně, program start, to je důležitý, protože ten je zadarmo, distribuci, v podstatě cokoliv, no já mám rád Debian, takže dáme Debian, jasně, tak, fyzická nepodnikatel, no oni dost často to smáznou, pokud si tam dáte falešný údaje, takže je lepší tam dát pravý, nicméně postačí i docela tohle. Tak, dáme to na moji mailovou adresu. Číslo si nějak vymyslíme, stejně jako ulici. Třeba, je to jedno. Tvrdíme, správný telefon musí být vlastně asi ve tvaru takovýmhle. Jo, bez mezer, jasně. Tak, snad takhle. Tak, jasně, kód pro slevu nemáme, souhlasíme s podmínkama a teď to potvrdíme. Jo. Takže za chvilku nám přijde mail, což my si pohlídáme. Takže já si maily můžu vybírat operou, takže prostě jenom počkáme, než to přijde. A už to tady máme. Takže otevřeme si tu poštu a tady máme v podstatě naše údaje. Takže adresa bude vserver.pípni.cz. Jo, ještě si nejdřív skopíruju to heslo. Stačí normálně do schránky. Tak, roli, heslo. Tak a jsme tam. Takže já ho nastartuju. A server je pořád dole. Tak to zkusím přes IP adresu. Jo, neběží, jasně. Takže start. Cílový hostitel pořád není dostupný. Což je pro V-server typický. Takže po strastiplným čekání nám V-server zase naskočil, takže můžeme pokračovat. Takže skopírujeme si IP adresu. Tohle už můžeme zavřít. Otevřeme Putinu, IP adresu vložíme do téhle kolonky, SSH, login je root, heslo máme v mailu, takže ho skopírujeme, pravým myšítkem vložíme, enterujeme a teď jsme v takzvaném SSH, což je vzdálená příkazová řádka. Zadáme příkaz vget, teďka otevřeme si adresu samp.com, tady máme downloads, server verze 5, skopírujeme tu adresu, vložíme ji opět pravým myšítkem, potvrdíme. Vget je příkaz pro stažení souboru, takže teďka jsme stáli server. Vidíme, že s příponou .gz, takže příkazem gzip-d a jméno souboru, stačí dát SA a tabelátor a program to doplní. Rozbalíme. To samé ještě musíme rozstarovat, takže takhle. Tak, teď vidíme, že máme soubor a adresář, takže otevřeme adresář a vidíme binárku, konfigurační soubor a ostatní složky. Nejdřív si otevřeme konfigurační soubor v textovém editoru Nano a vidíme obsah, takže
Max players, maximální počet hráčů dáme třeba 50, server to utáhne. Port necháme klasický. Tohle je jméno serveru. Tak, tady máme dva mody jako ukázkový v adresáři Game Mods, na který se pak podíváme, tak vidíme ty mody, takže se to vždycky ve formátu Game Mod 0 až já nevím kolik, mezera, název souboru, mezera 1. Většinou je dobrý aktivovat jenom jeden mod, protože pak to dělá zbytečný binec. Tady můžeme dát filter script, nicméně myslím, že pro tohle použití je to zbytečný, takže ho smažeme. Aircon password, to je docela důležitá položka, to je heslo k Airconu, takže třeba cokoliv. No a web URL, tak to je adresa třeba, takže vzhledem k tomu, že nemáme webové stránky, tak tam můžeme dát tohle. Ctrl X, program se nás zeptá, jestli to chceme uložit, takže dáme I jako yes, file name to write, jo, a jsme tam. V tuhle chvíli máme uložený ten soubor s konfigurátorem, takže když ho otevřeme, vypíšeme, tak vidíme, že se nám změny projevily. Takže teď, kdybychom spustili server, tak už by to fungovalo. Nicméně my si ještě napíšeme jednoduchý skript pro spuštění. Takže začneme takzvaným Magic Bytem, což je taková hlavička, která nám říká, že se to otvírá v shellu. Tady dáme SAMP01B a announce. To je příkaz, který zajistí, že se nám server ukáže ve veřejném seznamu, když potom otevřeme normální hru. Opět Ctrl X, yes, tvrdíme. Ještě musíme nastavit, že soubor jde spustit, takže chmod plus X, start.sh. Teď si otevřeme, vytvoříme spíš soubor stop.sh, opět Magic Byte a dáme tam SAMP01B. Tak, Ctrl X, yes, potvrdit a chmod stop.sh. Teď máme vytvořený soubory start a stop.sh, těma to potom můžeme jednoduše spouštět. Takže teď, když zavolám start.sh, tak v tuhle chvíli jsem spustil server a už běží. Teď může se kdokoliv připojit na IP adresu, kterou máme tady v mailu, takže to je tahleta. Nicméně, jak to udělat, aby se server spustil i potom, co třeba spadne a po restartu. No, překlad. Takže teď ho ukončíme. Otevřeme si složku etc/init.d a otevřeme soubor bootmix.sh, kde vidíme všechno, co se spouští při startu systému, takže dojedeme až úplně na konec. A tady na poslední řádku zadáme cd root /samp svr, čím se dostaneme do složky s SAMP a opět napíšeme ty dva příkazy. Ctrl X, yes, potvrdit. Takže v tuhle chvíli máme kvalitní a fungující GTA SAMP server.